ten, co měl přijít s tebou, Ben, ten nepřišel. Zatím ne, a třeba se ozve. Jo, on tady kameru, to je kokos. Tak mu to dělal, vole. Jo, ale jo, my pak bude večer volat, vole. Tera ven. To ti bude volat víc lidí, až to dá na YouTube, vole. Hlavně ho vozí výkonně, dět. Jo. Jaký bába je z kamery, to teda to je to naší. To je naší, ale tyhle mohou podat. Já mám taky kurz, tyhle nesmí není. Já hlavně jaká mám bohu tohle, vole. Tyvo, já ho ani nenašel, ty vole. A víš co, já ještě mám doma, ještě mám žlutý a modrý dopravní podniky. Jaký na tom jsou? A víte, jsem tam hrali Makumba. Kdo Makumba? Ty vole, Tomas. Klíčových je prvních 5 minut, pak se sesypeme, vole, takže... Musí vědět, co si pomyslel. Kde bude? A teď mi řekni, kde hrajem, vole. Thank you.
Thank you.
máš, vole, minus dva, byl jsi u dvou gólů, ještě, vole, jeden, tak ti nechám slíkou vedem v šatny, vole. Díky. Zapni mi to. Vole, natáčím, píšo. Thank you.
Thank you.
Ty vole. Já zase nemůžu. Hade, zkrať to tam. A jdem domů, vole. To je bagu. Co? Thank you.
urážit, někdo ne. Kdo? Bylo, vole. Ten upad a ten si to tam podržel. Dobrý, modrý, vole. Ale musí to dřív dávat. Dva na jedno, takový šance ty musíte dávat, ty vole. Cílíme, vole, cílíme od modrý, kurva. Hej, tady jsem to chtěl vyhodit. To mám čas, vole, to je ten jen černý, vole. Máš to bývá. To dal pozdě, no. Pozdě se rozjel, no. Musí se hrozně hned, no. Sárvíka to nechce dávat, je krkatej, vole, pak se steká, vole.